Dobrý den, kdo pak se nám to tady válí, Bohoušek bez tlapečky. A přáteličko, já bych chtěla říct takovou poznámku, jo, protože Bohoušek bez tlapečky, on je sice zamluvený, i když je to zvířátko zamluvené, může to dopadnout jakkoliv, ale on je na srovnávačce tady. A on užívá i nadále, mu byly nasazeny léky, protože nebyl úplně v pohodě. Ale i s těmi léky potom, protože on by je měl užívat další dobu, tak může odejít domů, protože on neprská, nic takového, ale těličko bylo oslabené po velkých událostech, kdy on přišel opravdu s velmi vážně zhnisanou tlapičkou a táhla se tam velká problematika okolo Bohouška, takže čau, ty krásná vílo. Tak, to je naše Briky, tam musí být všude. No a takže Bořeček byl na srovnávačce potom, i protože on měl dlouhodobě měkkého vínko, my jsme ho potom vypustili, když už toho vínko bylo zpevněné. A teďka je tady na srovnání a uvidíme, kam se posuneme, jaký bude další vývoj události. Věříme, že si ho někdo tady odnese z těch, kteří si kočičky zamluvili. Takže věříme v dobrý. Je to velice přátelské zvířátko, velice přátelský kocourek, úžasný chlapínek a o úžasné zvířátko, krásné, takže věříme v dobré. A všechny ty kočičky tam z té lokality od pána, kde řešíme dlouhodobě kočičky, tam byla fůra úrazů, očička jsme tam řešili, tady tlapičku u Bohouška a ty kočičky opravdu nemocné. Jo. My jsme se snažili, když byl klidový režim, tak udělat u nich aspoň očkovací schéma, projet to a tak dále, ale nebyli v pořádku a i ta další partička je v léčbě a vůbec prostě, takže přejeme všem těm kočičkám, některé se už podařilo umístit. A přejeme krásný, šťastný život a to, že najdou své nové domovy a budou v pořádku, moc si to přejeme. Takže přáteličkové, mějte se parádně. Bohoušek vás zdraví, on je fakt fantastický. Já jsem ráda, že tady leží v pelíšku. Postýlkový je, protože tady máme postýlkový klopnou, jo, tak on chodí do postýlky. Fakt se mazlí a je to normálně zvířátko, které prostě leze po škrabadlech. Tady má kamaráda Bořečka, taky doufejme, že najde nový domov. Tomu teče jedno očičko dlouhodobě, ať má léky, nemá léky, tak má tam asi ucpaný kanálek, ale pojďme zpátky k Bohouškovi, už se to zvířátko zaktivovalo. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase. Tak, se to tady koulí po zemi, jo.